protože to je prostě rychlá tradice, takže se normálně sklízeme, protože jsme fakt místo lidí, který tě... Ještě jednou. Přímo proti schodům je vstup do hlavního toku. Uvidíme. Opravdu nesmírně mě potěšilo, kolik vás přišlo, protože tentokrát jsem to fakt jako nečekal a jste borci. A je to skutečně zážitek.